信号待ち見かけた見覚えのある青い T シャツ。Ahoj všichni a dobré ráno! Nebo dobré ráno, budu říkat dobré ráno, it's literally not dobré ráno anymore, it's literally 11 a.m. Lidička, zlatíčka, jak jste si dneska mohli všimnout z názvu videa? Tak já letím do Japonska, teďka jsem momentálně zaparkovala na letišti ve Vídni a we're going to Japan! Yupi! Lidi, tady tohleto je letadlo, kterým prostě lítáváte běžně, jakože třeba do Londýna a tak. A tohle je letadlo, kterým poletíme teď, to je úplně crazy. Lidi, dívejte se, tohle je moje místečko. No, takže takováhle je momentálně legroom situace, místečka víc než dost. Tady chodí paní a nabízí drinky, takže jsem si dala orange juice. Lidičky, o flying business class jsem udělala jedno celé video, kde jsem vám ukázala úplně všechno, co dostanete, když prostě poletíte business class a jaká je ta experience. Takže pokud vás zajímá víc o tom, tak se běžte podívat na to samostatné video. Protože tady to není o létání letadlem, tady je to o té prostě tokijské experience. Takže lidi, už jsme tady. Teď jsem vylezla z letiště, procházela jsem imigračníma všema lidima. Customs and all that. A teď si jdu objednat Uber, který mě bude stát 4000 korun do hotelu. Nice. Tady mám vyskladané všechny svoje kufry, které mi samozřejmě museli prohledat z nějakého důvodu. Takže konečně jsem se svýma 50 kuframa dostala do výtahu hotelu. Recepce je ve 12. patře, což jako většinou takhle mývají v Japonsku, jsem vůbec nevěděla. Tidí, už jsem došla do své místnosti. Let's take a look. Wow, this is so cute. Mě ti recepční řekli, mimochodem s jedním už jsem stihla flirtovat. Ale ti recepční mi řekli, že je to úplně nový hotel, který otevřel předevčírem. God damn. So pretty. Tady mám svoje tři kufry. A kde je koupelna? Tady. Oh, she's tiny. Okay, she is indeed tiny. Takže update o pár okamžiků později, your girl is ready to go out, explore the city a máme tady hosta, Hi. Jdeme si dát rámen lidi, takže... Přesně tak, jdeme na rámen a jdeme to roztočit. Lidi, dívejte se, jaké máme krásné hotelové lobby, so beautiful, to je tak krásné, prostě reálně. Lidi, takhle jsme tady vyjeli z výtahu a tady dole prostě jsou reálně jako obchody a restaurace, prostě já mám v hotelu prostě obchody, chápete to? Prostě, já když jsem sem přijela, tak já jsem reálně nevěděla, jestli jsem jako na správném místě, protože prostě já tady mám obchody a restaurace. V hotelu, jakoby, prostě to je úplně crazy. In case you couldn't tell, I'm like super fucking excited. Ty tady je takové horko, že se mi zamlžila čočka. To je bombastické. Dívej, mě se celé úplně zamlžilo. Tak to je pěkná píše. Tak asi takové je tady horko lidi. Lidičky, naše úplně první zastávka je obchod s elektronikou, protože já jsem prostě si trošku neuvědomila, že tady mají jiné zásuvky. Prostě hledáme adaptér na notebook, abych si mohla nabít notebook. Mety tady prostě vytáhl notebook z kabelky a byli jako, máte to a ještě MacBook od čokolády tady. Tak, I love it, mňam. Lidi, test, marnovat cigarety. Proč mi nic nevyšlo z držky? Teď, ale ten kous taky úplně maličký. Proč to má jako maličký kous? Dívej, já fakt dávám, dívej. Musíš fakt jakože táhat. Hej, ty mě tady prostě učíš, jak kouřat cigarety, jak kdybych prostě, vole, nikdy nekouřat cigarety, to je trošku trapas, jako lidi, jako... Já se cítím, kdyby mi bylo 14 a starší spolužák mi dával poprvé zkusit jako cigaretu dálně. Tady je Mety. Jdeme šrát. Oh my god, yes. Could this get any more white? Prostě, my jdeme do Taco Bell v Japonsku. A ti lidi, ty jsi v Japonsku, jdeš do Taco Bell.
Takže já už jsem zpátky na hotelu, koupila jsem si ještě v obchodě nějakou vodu, protože jako je tady horko, not gonna lie, so gotta stay hydrated. A teďka asi půjdu dělat ještě nějakou práci na počítači, protože somebody's gotta upload this podcast. A ještě nějakou práci dodělat a potom chrupky. A pokusím se přizpůsobit na tenhle ten čas, protože jako je 11 večer a já jsem docela plná energie. Čau lidi, právě jsou 3 ráno a kde jsem? Na ulici. Proč? Protože mám hlad. Snažím se usnout, už asi 3 hodiny nekecám, nesnažím se usnout, obviously se nesnažím usnout, když mám make-up na hlavě, okay? I'm just a girl, okay? Let me live, okay? Každopádně prostě nejsem ani trochu unavená, vůbec se mi nechce chrápat, už nevím, co mám dělat a dostala jsem mezi tím hlad. Takže jdu do 7-11, okay? Si pro jídlo, okay? Lidi, prostě moje procházka ve 3 ráno. Lidi, právě teď v 7-11, kdybyste chtěli hot dog s nudlema, tak víte co, já si to actually asi koupím, abych to ochutnala. Já mám prostě chuť si to koupit a ochutnat to, takže já si to koupím. A začím se najít nějaké místo, kde si budu moct zapálit cigaretku. Lidi, takže 7-11 haul, jo. Koupila jsem si tady tenhle ten cake, který vím, jak jako chutná, protože oni ho prodávají i v Česku, ale prodávají ho v takovém slisovaném prostě igelitovém obalu a je to taková prostě hubka, jak kdyby, ale mě to hrozně chutná, některým lidem to nechutná, ale mě to jako genuinely strašně chutná. Tady je jinak Milan, můžeš zamávat. Dobrý den. A potom jsem si vzala, vole, ten hot dog s těma stir fry, což je přesně to, co potřebuji teďka vyzkoušet, protože jako what the fuck is this, prostě proč je to hot dog, co má v sobě nudle, prostě explain it to me. A pak tady tenhle rýžový trojúhelníček, který má jakoby prostě příchuť soy sauce a nějaké jakoby broth, co je broth? Broth je jakoby vývar, ne? Lidi, já vypadám úplně jako komicky a možná normálně to vycenzuruju, já možná vycenzuruju svůj obličej. Jo, já to možná udělám, já normálně si myslím dám mozaiku přes můj ksicht, protože toto je fakt hrozné. Takže lidi, jdeme otestovat tady tohleto. Lidi, dívejte se na to. To jsou prostě nudle. Kamo, kdyby tam byla třeba čížela, tak you wouldn't even know. Tak jo, já jdu na to, lidička, sladička. Jamka. A jo, kamo. A jako je to dobrý, to fakt divný. No to první kousnutí je nejdivnější, kamo. Protože to fakt ti přijde, kdyby zkousal nějaký žížel prostě. Dobré ráno, lidičky. Dobré ráno. Indeed, dobré ráno. Lidi, já nevím, jestli se někdy jako zbavím toho jetlagu, když se budu takhle chovat. Protože jako já jsem dneska celý den chtěla trajdat po městě a to asi úplně dělat nebudu, jakoby. Takže tohle to je výhled z mého hotelu, pokud by vás zajímalo, proč tak chrapám, protože se teďka spodívám. This is the view, už se nám tady zatahuje, je 7 večer, ne, 6 večer. A už se zatahuje, což je zvláštní. A já za chvilku půjdu do těchto ulic. Na zdárek lidičky, Miss Girl opět vyšla samozřejmě za denního světla, protože můj včerejší plán jít spát brzo a probudit se brzo samozřejmě vyšel. Každopádně I'm here with my cute little friend. Hey babes. Měli jsme se sejít ve 12, to jsem jí spal já, jo? OK, chap. Miss Girl tady nabídne sama čas, že se sejdeme ve 2? A já byla jako, OK. Že si dáme oba power nap. Já se zvednu, napíšu jí, že jsem na cestě. No message. A já byla jako, OK. Ona se ozve, já jí dávám šanci, šla jsem si na kávu. Nic. Tak jsem řekl, dáme cigo, ona se ozve. Taky nic. Víte, za jak dlouho se ozvala? Ozvala se o 4:30. How fucking amazing is that? Co k tomu řekneš, koči? Lidi, samozřejmě nejsem jakoby pyšná na své skutky, ale koupila jsem tomu maču a zaplatím dnešní večeři, takže doufám, že mi to odpustí a taky doufám, že si jakoby konečně zvyknu na tenhle ten čas, protože já už dneska nechci spát v 9 ráno. Kámo!
Kámo. Vidíš tam? Kámo. I was like, what is this bitch on? Takže, kde se nacházíme, pane průvodce? Tady se u Vivienne Westwood Store. A jdeme utratit ty tvrdě vypracované prachy. Co pak to tady máme? She is gorgeous. Asi koupíme lidi, protože... Asi bychom měli koupit. Aby se trochu líbí a... Dobré. Dobrá. Čau lidi, menší plot twist. Guess who has the bag? I bought the bag. Matty se nemohl rozhodnout, jestli chce nebo ne. So I bought it a Matty si koupí Balenciagu místo toho. And good for him, because I love a good Balenciaga. A potom jdeme na All You Can Eat Wagyu. I honestly couldn't be happier. Takže lidičky, teďka se nacházíme v, jak se tady jmenuje? Harajuku. Kde jsou takhle jako obchody, také trošku po američtěle tady ty ulice. A... Yeah. Lidi, my jsme v suvenýr shopu a já úplně nemusím suvenýry, já magnetky také. Ale Štěpán, můj kamarád, tak he loves prosím magnetky, so I think I'm gonna get him some, protože look at these, like what is this, to je prosím magnetek, co je jako, co to je nigiri, se to jmenuje, tady tohleto, I don't know, but that is crazy you guys, this is so fucking cute. Lidi, už jsme sem přišli, tady takhle recepce, my jim jdeme, že máme rezervaci a jdeme na to, jak se těšíš? Tak, lícecky se nevrtí z toho. Takže lidi, my už jsme se sedli, tady máme grileček, tady jakoby ručníčky. Dostali jsme ručníčky a tady si vyberete jakoby prostě jakoby sides, objednáte se přes QR kód a potom si jdete prostě vybrat maso, tady si ho grillujete, papáte a koupili jsme si ten bundle, kde máte i alkoholické drinky a máte neomezené alkoholické drinky a můžete si je prostě namíchat a mají tam syrupy and I will show you all of that. Takže koukejte, jo, tady si prostě můžete dát co chcete, tady máte jako sodu a tady máte prostě syrupy a můžete si doslova namíchat co chcete, tady máte soft drinks, tady máte další syrupy, prostě isn't this crazy. Já si jdu dát ice a jdu si tady vymyslet nějaký nápoj, kámo, reálně. Lidi, já si tady jdu načepovat vodku. Dívej. A dívej, dám si do toho peach syrup. Look at me being a bartender. Jo. Ok, přibíráme. Ale já nevím, jak se to... Takhle? Ne. Počkej. Si myslím, že jdeš přesto. Jo. Oh, so sorry. After you. Go. You can go. Oh, so sorry, lidi. Já nechci být kameraman už. A teď oh. Teď tam dám liči a budu mít prostě peach liči nápoj. Já si myslím, že bude úplně geniální. A teď tam dám sour. Protože já nemám ráda prostě alkohol, protože tam jde cítit alkohol, ale tady si můžeš tam dát kolik chceš těch syrupů a reálně co chceš a můžeš si dát... Chutná to dobře. Takže první nám tady donesli nějaké jako degustační prkénko a až ho sníme, tak si můžeme jít objednávat kolik chceme. Já bych tam první dala, co tam dáme? Já chci tohle. Tohle. Look at that. Lidi, dívejte se, jo, tady máte prostě ty kusy masa a vy si prostě vezmete reálně úplně všechno, co chcete and I think that's crazy. Like, that's crazy. Lidi, tak tady jsme si nabrali všecko, co jsme chtěli. Thank you. To jsou nějaké cheesy Korean pancakes. Yes. Tady máme rýži, salátky, dezerty, hranolečky a jdem na to. Lidi, round two. Lidi, jdu vám udělat taste test mého oblíbeného tenderloin. Tak pojďme hrát to nebo to, chodit s Veronikou Biasiol, anebo
chodit s Jaromírem Soukupem. Soukup. Soukup, no, to je... Já taky. Jmenuji tě Beatrice nebo Nicole Kočendová. Bye. A jmenuje se Natália, ne Nicole. Já Beatrice, jo. Kamu, já taky. I can't live a life Radši chci prout na rakovinu, nebo radši slow night. Počkej, co? Ne, listen, listen up. Chodit se Sergejem B, nebo chodit s Raymondem. Dobrý den, vážení diváci, právě se nacházíme v Tokiu, část Shibuya a jdeme se podívat do místního McDonaldu a okusit jejich japonské McDonaldské speciality, takže pojďte se mnou. Jdeme na to, lidi. Jdeme lidi, jdeme srát, jdeme srát. Lidi, už jsme dostali jídlo. Polovinu menu, které jsme chtěli, neměli, takže tohle nebude nějaký úplně mega asi taste test. Ale máme nějaký egg cheese burger pro Mattyho. Já jsem si dala spicy chicken burger. Potom tady máme nějaký McFloat, což je nějaká limonáda se šlehačkou nahoře. Pak tady máme nějaký jejich grape pitíčko. Pak tady máme nějaký, já ani nevím, otevři to. Ten cheese chicken thing. Něco, něco. It's filled with chicken and cheese, that's all. Wow. Guys, taste test starting now. Takže první se dovolím začít pitíčkem. Because I'm really curious about it. Nějaké hrozné pitíčko. Oh. No. Too sweet. Yeah. Další věc, kterou testujeme, je McFloat, což je nějaký nápoj se šleháčkou nahoře. Velice zajímavá kombinace, protože to je limonáda. Šlehačka very thick, it feels like ice cream, more than šlehačka. Mňám to prostě. To je troška dobrá, no. Mě by zajímalo, kdyby to bylo, kdyby jsme to úplně celé promíchali, víš, jakože úplně, ale bojím se, že by se to zkazilo, jakože by to bylo hnusné, kdyby jsme to celé ne, já se bojím, že to zkazíme. Actually it's really good. No? Můj burger mi fakt mega chutná. Ta omáčka je taková, když je to prostě na sapu a dáte si vietnamskou bagetu, tak ta omáčka je úplně to stejné. Prostě ta pálivá asijská omáčka. Není to jako sriráča, ale je to prostě pálivá asijská omáčka. A na to, že je to jako prostě pomleté kuře, tak je to fakt dobré. Takže teďka jdeme testovat tady shaka shaka chicken. A na to první ten cheddar cheese. OK. Oh, god damn. Dobré. Fajn. Dobré ráno, lidičky. Venku nám trošičku pršinka, trošičku jako hodně. A už prší jako fakt dlouho a myslím si, že nepřestane pršet. Já jsem chtěla jít jako už v ráno ven, teď je 13 hodin, ale čekala jsem tak nějak, že to jako přejde do pršení za chvilku. Ale nepřecházím, that means I have to go now. Takže se jdu nachystat. A dneska mám v plánu, protože Matty dneska pracuje, dneska šutuje, dneska fotí kampaň pro Pradu, takže jako congratulations to him, because that's a big thing. Každopádně já chci zajít do 6-patrového sex shopu, protože tady je prostě 6-patrový sex shop, like what else am I supposed to tell you? I didn't bring any vibrators with me, I need to go buy some. A potom půjdu do Nintendo obchodu a přivezu Tadášovi z dovolené Nintendo Switch, protože vím, že ho hrozně chce a ještě chce na to Mario Kart, takže nějaké věci. A dneska zkusím pokoupit nějaké jako suvenýrky pro moje kamarády a tak, protože už mě to strašně nebaví. Jakože já chci všem něco hrozně přivést prostě, ale mě to hrozně nebaví prostě jako chodit a vybírat prostě suvenýry. I don't know, I just don't like it. Lidi, nesu si svoje 3 vodičky, koupila jsem si 3 balní vody a koupila jsem si kafe, koupila jsem si dort a koupila jsem si sandwich. Takže jakoby bomba. Lidi, tak tenhle Starbucks sandwich je mega dobrý. Jako má takovou typickou Starbucksovou chuť, ale ten cheese a šunka jsou fakt dobré.
I'm impressed. Jako na to, že jsem chtěla nějaký mini snack, I'm very satisfied. Takže lidičky, this is my outfit for the day. A první věc, co musím jít udělat, je, že si musím jít koupit SIM kartu, protože na té moji už mi došly data. A už jenom za včerejší večer jsem utratila asi 4000 na datech na mojí české SIM kartě. Lidi, dívejte se, jak je to tady pěkné. Look at the sky, so pretty. Akorát absolutně nevím, jak se jde do toho sex shopu. Tady, jakoby, ale z druhé strany má být ten sex shop a už jsem to dostala obešla dokola, vole. A snažila jsem se po schodech nahoru, jenomže ty schody jsou, vole, zavřené. Takže nevím, jak to mám jít. Po chvilce jsem to našla, takhle z toho, takhle to barám. Je to 7-patrový sex shop a já tam právě jdu slay. To je crazy. No lidi, teďka jsem vyšla z toho sex shopu, strávila jsem tam třeba, já nevím, třeba hodinu a půl reálně, už je venku i tma dokonce. A koupila jsem si dvě úplně obrovské tašky, kvůli kterým teďka musím jet na hotel, protože jsou fyzicky tak strašně těžké, že jako, já si ma nedokážu dál chodit po městě. Utratila jsem tam asi 12-13 tisíc, ale koupila jsem reálně třeba 8 vibrátorů, ale úplně jako crazy věci, jakože prostě tady mají Satisfyer věci, Womanizer věci, prostě věci, ten vibrátor, který já jsem si v Česku koupila za 8 tisíc, tak tady ho měli v tom sex shopu za 3. Takže prostě všechny tady ty věci jsou tady úplně extrémně levné, jakože fakt prostě jako úplně šílenost prostě. A to byla asi nejdražší věc, kterou jsem zrovna koupila. Potom ty ostatní vibrátory tady mají třeba za prostě 300, 400, třeba litr max. Takže teďka se jdu dát na hotel a jdeme do Nintendo obchodu. Lidi, tohle jsou ty moje tašky. Oni vypadají docela malinké, ale jsou extrémně těžké. Jakože fakt, hej, těch věcí, co jsem si koupila, to je úplně neskutečné. Takže už jsem tady vyhodila tašky a jde se zpátky do města. No lidi, tak už jsem to našla. Zase zamlžená kamera, tak to má prostě být tady v tom Japonsku. Lidi, dělám, co můžu, aby se mi odmlžila kamera, ale nejde to. Každopádně takovéhle fancy tady area v Shibuji. Jsou tady obchody, jako je třeba Kiehl's, Babe a tak dále, tak dále. A já jdu teďka najít, jak se mu říká, Nintendo. Abych tady tomu blbečkovi na FaceTimeu mohla koupit Nintendo Switch. Vy ho neslyšíte, protože ho mám ve sluchátkách, ale říká, že tak to má být lidi a že je teďka v Řecku. Ještě něco? Nadává si vínečko, mňam mňam. Lidičky a zlatíčka, už jsme tady a jdeme to tady trošku rozjet. Omgy, dívejte se na toho Mária. Lidi, dívejte, tady prostě jsou, vole, houby a kostky z Mária, ještě úplně úžasné, já to miluju. Lidi, já tady až tady kupuju Nintendo Switch a vybíráme tady ovladače. Nejvíc se nám líbí tento. A tento, a lidi jako taky by si chtěla koupit Nintendo Switch, ale vím, že to nikdy nepoužiju, takže si to nekoupím. Lidi, tady jsou zase pro změnu všude Pokémoni, panem bože. Lidi tady mají prostě Pokébaly. I love that. Hey guys. My lovely Denisa Kouchilková našla vapí. Je bez nikotiny, ale to je nějak water, takový tropikál. Jo. Je to dobré. Kámo, to fakt není normální vapí. To si děláš, prdel. Kámo, chceš mi říct, že jsme konečně našli bolé vapí? Yeah. Hi guys, takže taste test. Že? Kámo, that shop right there saved our fucking life. Reálně lidi, já jsem myslela, že se asi zhroutím, když jsem sem doletěla, ale zjistila jsem, že tu nemají babíky. A že to je jakoby trošku nelegální, jakoby. Takže jsem si koupila jakoby cigarety, na které se koupujeme tam. Ale ještě předtím, když jsem se teďka tady sešla s Matým před baráčkem, tak jsem našla v tom obchodě dole, kde mimochodem mají jako takové international snacks. Reálně jsem tam koupila milku, další milku, nějaké brambůrky a potom nějaké tady, vole, crystal jelly. Tak to tam všechno měli a měli tam papík a měli tam ještě jiné příchodí, měli tam piña colada, měli tam, vole, grapefruit a prostě různé věci, takže I think, že zítra... Piña coladu? Jo. A doslova je to nabíjecí, kámo. Our Japanese experience is fulfilled. Yes. Okay.
až mi někdo bude chtít říct, že na svých dovolených nic nedělám, tak částečně je to pravda. Ale I pulled an all-nighter to go look at a temple, okay? Na chrám, na památku. Takže jestli udělám nějaký komentář o tom, že jsem vám neukázal žádné památky, tak jsem vám ukázal jednu. Lidi, I'm about to cry. Já jsem tak strašně ráda, že jsme prostě nešli spát a přijeli jsme sem prostě v 5 ráno, aby jsme to viděli takhle, bez lidí. This is truly a fucking magical moment. I love it. What a great way to start the morning, you guys. You guys. Hello. Good morning. Guys, is this Damon Salvatore in this beach? Or why is there so many branas? Lidi, bereme si nějakou ještě snídaní, a.k.a. před spací svačinku ve Family Martu a vezmu si ho ten ovocný sendvič. Ono je hrozně jakože populární, ten s těma jahodama, ale ten jsme zatím neviděli, takže si vezmu tenhle ten. A beru si ještě rýži, takhle. A tyhle ty cream puffs jsou strašně dobré. Prděl, šuk. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Ooh, baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell you don't know. Uh-oh, you don't know you're beautiful. Uh-oh, that's what makes you beautiful. Tak lidi, my jsme si dali ty sendviče, Matý si dal vajíčkový, já jsem si dala masový a společně jsme si dali vajíčkovou masový. A Matý se teďka jde udělat taster. Kama, já nevím, jak to udělat, teď to prostě nerozjebu. Tak jo. Je, to je krásná pusinka. Je to dobrá. Taster. Tak lidi, tady jste z druhého, to bude úplně úplně šílené jako. Ale to vypadá šílené. Jako vypadá to úplně crazy. Ale už se to hned to. Mňá. Tady jo. Jaký to je? Jako fakt? Jdem na to lidi. I know. Prosím. To je pochoutka, co? I know. Fair enough.